Má smůlu. Ne a ne se trefit do toho správného tónu. Všechno je to takové podivné. Místy to vůbec nedává smysl. Představte si, že se vodně ještě vůbec nic nečetla. Víte, kdo teď jsem? Racek, jsem herečka. Nenapíše ani jednu živou postavu. <laughs> Konstantine, počkejte. Já vás miluji. Konstantine. Má smůlu. Počkejte. Víte, kdo teď jsem? Miluji vás. Vrasek. Že jsem, počkejte. Jež jsem herečka. Nečem. Konstantine.